prostredie, v ktorom sa ten festival odohráva, je dušu povznášajúce, by som povedala. Je vidět, že Podnebesy je festival, který opravdu žije, který má za těch 10 let vybudovanou komunitu, která přečká všechno, včetně hromů, včetně blesků, včetně krupobytí. To je magie tohle místa. Tak jo, klap. Tak 10. ročník festivalu Podnebesy. Já nemám úplně s čím srovnat, protože jsem tady poprvé. Mně se strašně líbila vlastně celá energie akce, i včetně toho, že když prostě začalo pršet, tak se lidi běželi schovat a hned jak přestalo, tak zase vyběhli ven dokoukat ty filmy. To mi přišlo úplně geniální a krásné a kouzelné. Užijeme krásný večer plný studentských filmů. Další filmy, další nálož náročných, ale pozoruhodných a dramaturgicky promyšleně seřazených filmů. Podnebesy je velmi sympatické to, jak velký prostor dává těm jednotlivým tvůrcům a tvůrkyním. Být stejně tak hustá, jako ta druhá. Já jsem velice rád za to, kam to jde, ten festival, a věřím, že to bude minimálně stejný. A když to bude stejný, tak to bude skvělý. Teď mě už omluvte, protože pospíchám na autobus. To je ale nezná Boh.